Čau všichni, vítám vás u dalšího videa. V tomto videu bych vám chtěl ukázat moje Arduino hodiny s maticovým displejem. Jsou to jednoduché hodiny po konstrukční stránce, je to pouze pár modulů, které jsou k sobě připájeny pomocí pár drátků s minimem dalších externích součástek, takže jsou vhodné pro nějaký začátečníky, aby si je poskládali, nahráli do toho kód a fungovali. U této hodiny je důležitý, že vlastně jdou nastavit jednoduše pomocí dvou tlačítek a není k tomu potřeba mít žádný externí program, někde přes internet to nastavovat nebo do toho posílat znovu nějaký upravovaný programy v nějakém prostředí. Jednoduše pomocí dvou tlačítek jdou nastavit ty hodiny tak, aby fungovaly, aby se daly provozovat. Nejdřív se asi ukážeme schéma zapojení. Schéma je velice jednoduchý. Je tady vlastně modul Arduino Nano, nebo v mém případě to je klon Arduino Nano. K němu je připojený modul reálného času DS3231. Ten slouží vlastně k ukládání toho času. A navíc z něj načítám i teplotu ve verzi 1.3. Ten je propojený kromě napájení ještě přes sběrnici I2C, přes kterou komunikuje. A pak je tady vlastně samotný ten Matrix display, ten maticový display. Já používám 4 moduly, které jsou k sobě spojený už z výroby. Dá se to jednoduše objednat třeba z AliExpressu z Číny jako jeden velký modul, takže není potřeba žádný pájení, žádný dodatečný propojování. A pak tady jsou ještě 2 tlačítka, ty slouží k tomu nastavování, nejsou tam potřeba žádný externí rezistory, jsou připojený na 2 vstupy přes pula podpory a druhou stranu jsou připojený na zem. Pokud se bude používat externí zdroj a zároveň třeba to USB, tak je dobrý tady osadit tu diodu, která zamezuje tomu, aby napětí z toho USB se tahalo zpátky do toho externího zdroje, nebo to, co tam je použitý. Nemusí to vadit, ale je to tam v podstatě jenom pro sichr. Takhle může vypadat samotná ta konstrukce, je to jednoduše. Ten displej, na něm jsou, myslím, že přilepený ty moduly, pár drátků, 2 tlačítka, je to všechno takhle jednoduše udělaný. Kód se dá stáhnout z mýho GitHubu, je tam ten program, tady je nějaký návod, je to v angličtině nebo také pseudoangličtině, nějaký obrázek, schéma zapojení, co znamená jednotlivý ty čísla pak nebo písmena v menu. A tady je komplet program. Program vlastně používá 3 knihovny, 2 z nich jsou vestavěny už v tom Arduino IDE, je to EPROM a Wire. EPROM slouží k ukládání dat do EPROMky, co jsou všechny ty parametry, které se dají v hodinách nastavit, kromě samotného času, tak se ukládají do EPROMky, aby po obnovení napájení se zase načetly zpátky. A pak je tady Wire, který slouží ke komunikaci I2C, vlastně s tím samotným modulem reálného času. Dál používám knihovnu LED Control, která slouží ke komunikaci s tím maticovým displejem. Jinak pro samotné načítání těch hodin a datumů a té teploty z toho modulu reálného času žádnou dodatečnou knihovnu nepoužívám. Vlastně je to samotný ten kód. Tak. Hodiny se ovládají velice jednoduše. Tady na horní straně jsou teda 2 tlačítka. Když se ty 2 tlačítka stisknou zároveň, tak se hodiny přepnou do režimu nastavování. Prvním tlačítkem se mění ta věc, která se nastavuje, a tlačítkem 2 se mění hodnota toho prvku. Takže Hčko to jsou hodiny, v 17 hodin, Mko minuty, může se to jednoduše změnit na jiný čas. Ičko je rok, měsíc, den. Tohle to slouží, je to vlastně jakoby lomítko, je to změna zobrazování mezi 12 a 24 hodinovým režimem, protože někde použije 12 hodinový režim, tak je to tam takhle zachovaný. 1 znamená 24 hodinový režim, 0 znamená 12 hodinový režim. Můžu to takhle přepnout na 12 hodinový režim. Tčko, to je kolikátou sekundu se zobrazí na hodinách datum, protože ve verzi 1.3 nebo od verze 1.2, 1.3 tyhle hodiny dokážou zobrazovat i datum, ve verzi 1.3 i tu teplotu. Pokud je tady nastavená 0, datum se nebude vůbec zobrazovat, a pokud tady nastavím
třeba 10, tak od 10. sekundy dál se bude zobrazovat datum. Téčko, to je úplně to samé, akorát pro teplotu, zase kolikátou sekundu se zobrazí ta teplota. Takže když tady nastavím 20, tak od 20. sekundy do 60. se bude zobrazovat teplota. Takže teď je tam nastavený od 0 do 10. sekundy čas, od 10. do 20. sekundy datum a od 20. sekundy do 60. sekundy teplota. Vždycky na 0, v 0. sekundě se to přepne zpátky na ten čas. Pokud je tady 0, vůbec se to nezobrazuje, pokud je tam 60, zobrazuje se celou tu minutu ten parametr nebo ta teplota nebo ten datum. Datum má přednost, pokud jsou obě dvě hodnoty nastaveny na 60. F to je použitý font, momentálně je tam 5 fontů. Já používám tenhle čtvrtý, tak ho tam nechám. Dvojtečka, to je režim zobrazení dvojtečky. Dvojtečku jde vypnout, zapnout, anebo nastavit na blikání. Dvojka je blikání, takže to tam taky nechám. Bčko, to je podsvícení. Podsvícení lze měnit tady v 16 úrovních. Já tam nastavím zpátky tu 0. Rko, podle toho, jak jsou ty hodiny poskládaný, tak se tam dá změnit, může být různě natočený ten displej, nebo ten matrix display, ten maticový displej, takže je možný měnit natočení jakoby jednotlivých těch segmentů. Jdou rotovat jednotlivý segmenty na svém místě, tak vlastně jakoby zrcadlit. Malý R znamená otočení celého displeje pospátku, takže teď je R01 a přibyla funkce Učko, což je přetočení vzhůru nohama. Je to použitelný, pokud někdo má ten modul jinak poskládaný, má třeba vzhůru nohama displej, tak aby nemusel nikde v programu nic upravovat, stačí přepnout tenhle parametr. STRT, to znamená vlastně start po stisku tlačítka 1, jakoby pokračování na další krok, se sekundy vynulujou a spustí se čas. Tak, teď je 5:31 odpoledne, tato kontrolka signalizuje, že je odpoledne, to je vlastně indikátor PM. Teď se zobrazil datum, dneska je 22.4. a za pár sekund by se měla zobrazit teplota od té 20. sekundy. 24 stupňů Celsia, což dejme tomu zhruba odpovídá. Měření té teploty je hodně přibližný, protože tu teplotu načítám z toho modulu reálného času a ten měří tak nějak jako plus minus přibližně. V programu jde nastavit offset, ale je to vyloženě jenom taková přibližná informace. Mě konkrétně u těchto hodin šlo hlavně o to zobrazování hodin bez nějakých dalších věcí. Pokud je potřeba, tak lze hodiny nastavit pomocí sériového portu. Tak, po připojení je vidět, že je verze 1.3. Tak, po připojení k tomu sériovému portu se zobrazí, že můžeme poslat otazník pro informace o těch hodinách, pro nápovědu, takže pošlu otazník. Tak a mám tady, načetla se mi zpátky z těch hodin internetová adresa, odkud si na ten GitHub, odkud si lze stáhnout ten program. Vidím, že je tam verze 1.3, aktuální datum, aktuální čas, aktuální teplota, kolik sekund nebo kolikátou tu sekundu se zobrazí datum, kolikátou sekundu se zobrazí teplota, jestli je rotovaný font, jestli je display otočený, jestli je display vzhůru nohama, intenzita podsvícení, teď je nastavená na 0, font je nastavený na 4, 12 nebo 24 hodinový mód je nastavený taky na 0, to znamená ten 12 hodinový, a styl tečky nebo té dvojtečky je nastavený na 2, což je to blikání. V těch závorkách jsou napsané i ty parametry, kterými se to dá změnit, takže já když budu chtít změnit tady ten mód zobrazování na 24 hodinový mód, tak dám lomítko 0,1 a přepne se mi to lomítko 0,1 a když to pošlu,
tak se mi to přenastaví na tu jedničku. Já ještě vypnu zobrazování toho datumu a zobrazování času, teploty. Takže tenhle ten parametr show date a show temperature nastavím na 0, takže to je D00 a T00. Odešlu a můžu si zpátky vyčistit parametry, pošlu otazník a vidím, že datum je nastavené na 0, teplota je nastavená na 0 a teď je i ten režim zobrazování nastavený na jedničku. Takhle to je nastavený na jedničku, na 24-hodinový režim, a když to přepnu, tak je zobrazený 5:34 odpoledne. Dal by se vytvořit jednoduchý program, pomocí kterého se to dá nastavovat. Můžeme třeba tady zkusit ještě podsvětlení, což je tohle malý b třeba 10. Odešlu, je tam větší podsvícení, B0, menší podsvícení, nastavíme 24-hodinový režim, nastavíme 15 hodin, třeba 20 minut. Změny se okamžitě projeví na těch hodinách. Při tom nastavování je tady indikace, tady v tom prvním segmentu se zobrazují, nebo při komunikaci s tím počítačem, tady bliká nějaká kontrolka nebo blikají ledky. Pokud se pošle nějaký příkaz, který ty hodiny neznají, tak se ta ledka nerozsvítí. Když tam pošlu třeba H17, nastavení hodin, když tam pošlu něco jiného, tak se nic nerozsvítilo. Nastavíme M34, minuty na 34 minut, tak rozsvítilo se kontrolka a minuty se přenastavily. Takže takhle, jednoduché hodiny. Můžete si stáhnout program a vyzkoušet si to, jak vám to bude fungovat. Tak jo, mějte se, čus.